Dobrý den, já vás tedy všechny vítám na představení magisterského studia energetického ústavu. Mé jméno je Jiří Pospíšil, můžu se vám tady v životní velikosti přidat a působím na pozici ředitele energetického ústavu. Z těch aktivit, kterým se věnujeme, zahrnují celou problematiku energetiky. Od výroby energií po efektivní transformace, to je, že přechází energie z různých forem jednodušeji vyrobitelných, skladovatelných do forem, které my potom využíváme, až po efektivní využívání. Protože ta oblast je poměrně široká, tak má ten studijní program své specializace. Se tady vrátím k tomu rámu, který jsme tam měli. Ty specializace nám naznačují, čím v podstatě se člověk může zabývat. Ta první specializace, odbor energetického inženýrství, vede svoji specializaci stejného názvu, která se zabývá primárně výrobou energie, výrobou elektrické energie, tepelné energie, a to v těch větších měřítkách. Potom samozřejmě dnešní doba je o tom, že se nám velké centrály drobní na menší výrobny, takže se věnuje i těm menším výrobnám. S tím souvisí samozřejmě i spousta environmentálních aspektů. Druhý odbor, který má opět svoji specializaci na energetickém ústavu, je odbor techniky prostředí. A tento odbor se věnuje efektivnímu využití energie. Takže když si to každý představíme u sebe, tak je to systém vytápění, větrání a dále úprava vzduchu, to znamená co do kvality, co do teploty, co do vlhkosti, co do čistoty, a nejenom doma, ale i v průmyslových aplikacích. Třetí odbor je odbor fluidního inženýrství, ten už jste také potkali, protože všichni procházíte hydromechanikou. A ten se věnuje všemu, co souvisí s tekutinami. Ten obor tekutin je tak veliký, když se začne řešit proudění, potom hydraulické systémy, vodní elektrárny, úprava vody, pitné a potom mají té odpadní, že si zaslouží samozřejmě svoji specializaci. Toto všechno je teda nějakým způsobem skováno v jediném studijním programu magisterského studia. Ten studijní program se jmenuje energetické a termofluidní inženýrství a zde se můžete všichni podívat, čemu se ty jednotlivé specializace věnují. Vypadá to, že je toho spousta, ono jsou to všechno témata, která se většinou potkávají, která se částečně překrývají, a je dobré, aby zase člověk nevyrostl jako odborník pouze v jednom sektoru, ale měl všeobecný přehled. No a k tomu nám v podstatě k tomu vede struktura, jakou v současné době to magisterské studium realizujeme, a to je zde naznačeno tím schémátkem vpravo, že se vychází z toho, že máme společný čtvrtý ročník. Čtvrtý ročník, kde je asi 90% předmětů společných pro všechny tři specializace, takže první ročník magisterského studia, a až druhý ročník magisterského studia je specializace vlastní, že jsou tam předměty těch jednotlivých specializací a studenti se tam profilují, především dostanou taky téma diplomové práce, které je řešeno v tom konkrétním zaměření. Kromě studia, které tedy celkově by vám mělo nabídnout poměrně komplexní znalost souboru energetiky, takže všechno, co souvisí s nějakým joulem, paskalem, byste měli v podstatě potkat v nějaké hloubi, tak jako ústav se zaměřujeme na to, nebo podporujeme, tady je mimo jiné podporujeme, určitě výjezdy studentů vidíme jako velice užitečnou věc, takže aby se jezdilo a získávali zkušenosti, i když teď tomu doba nepřeje, tak ono se to snad trošku spraví zase rychle. Některé předměty jsou nabízeny v angličtině, protože samozřejmě ta jazyková znalost bude další deviza, kromě toho, že budete technici, ať už budete pracovat kdekoliv. Daří se nám poměrně úspěšně zahrnout větší množství odborníků z praxe do výuky, což se snažíme využít i dneska v těch přednáškách, takže ona je ta specializace už potom trošku nad rámec toho každého i pracoviště, takže je výborné, když nám z průmyslu ty experti vypomohou. Když doba dovolí, vrátíme se k tomu, že budeme konat nějaké exkurze, což bývá hlavně atraktivní součást výuky. No a
Závěrečné práce souvisí asi tak z 50% s tématy, která jsou zadána od zaměstnavatelů, od nějakých firem, které mají zájem mít kontakt se studentem, takže tímto způsobem si myslím, že i kontakt se studenty a jejich uplatnění se snažíme podporovat velmi rozumným způsobem. No a co se daří nebo by mělo pomoci a i nějaké zvýšené znalosti studentů magisterského studia je zapojení do výzkumu. Když máme dost výzkumu, samozřejmě studenty zapojíme, protože ve větším množství se dají dělat rozumnější věci. Toť krátké představení celého magisterského programu energetické a termofluidní inženýrství. A já zde mám připojeny kolegy z jednotlivých specializací, kteří vám představí ty specializace trošku podrobněji, aby jsme nezůstali pouze u těchto odrážek. Tedy bych poprosil pana docenta Baláče, který vám představí to první, a to je specializace energetické inženýrství. Předávám slovo. Tak, já vám přeji dobrý den. Doufám, že mě slyšíte a že jsem si převzal i prezentaci. Moje jméno je Marek Baláš, působím na odboru energetického inženýrství a zabývám se především využíváním biomasy, výměníky tepla. A něco málo, nebo rád bych vám přiblížil náplň specializace nebo části výuky, kterou v rámci programu energetické a termofluidní inženýrství máme. Většinou je to tedy náplň té specializace energetické inženýrství, ale některé předměty, některá ta náplň je v té části, která je společná. Jako energetické inženýrství cílíme především na energetiku, takovou tu velkou, jak ji znáte, to, co už pan ředitel říkal, to znamená nějakým způsobem výroba distribuce tepla, výroba elektrické energie a to jak z obnovitelných, tak z fosilních zdrojů, výměníky tepla, cílíme na to, abyste o těch zdrojích něco věděli, abyste uměli navrhnout komponenty třeba tepelných centrál, abyste dokázali napočítat bilančně celé cykly, ať už velkých elektráren nebo malých výtopen. Zabýváme se nejen velkou energetikou, ale i takzvanou malou. Tam je to zase oblast třeba malých kotlíků, krbových kamen a tak podobně. Připravujeme nebo snažíme se vás, studenty, studentky, připravit k tomu, abyste dokázali nastoupit do firmy, která se zabývá návrhem, konstrukcí nebo posudky, výpočty, abyste byli schopni třeba být i řádnými úředníky a posuzovali správně věci, které k vám přijdou z oblasti energetiky. Takže nejen v těch výrobních firmách, ale ten náš zájem je i o to, abyste třeba šli do těchto profesí. A další vlastně možnost uplatnění je třeba v nějakém výzkumu a vývoji. Konkrétní oblasti, se kterými se u nás seznámíte, tak to je využití obnovitelných zdrojů. O tom už tady trošku padla řeč, solární, větrná energie, využití energie biomasy, akumulace energie, ať už tepelná akumulace nebo akumulace například systémem power to gas nebo power to heat to power, což jsou teďka velmi moderní nebo aktuální trendy a je tam velké množství možností, jak s těmi určitými technologiemi nakládat a hlavně, jak je zakomponovat do celkové energetiky tak, aby třeba Česká republika nebo Evropa byly energeticky soběstačné a pokud možno tak, abychom si u toho nezničili úplně všechno životní prostředí, které máme. Další takovou oblastí, na kterou jsou zaměřeny některé předměty, tak je využívání odpadů, respektive odpadního tepla z různých technologií a využívání komunálního nebo průmyslového odpadu. Jsou to zase nějaké zdroje, které umí nahradit nebo
nahradit uhlí, nebo kterým dokážeme využít potenciál energetický, který se dosud nevyužíval. Tím se dají snížit nežádoucí emise, ať už škodlivých látek, nebo třeba oxidu uhličitého, který je teďka poměrně hodně skloňovaný v souvislosti s globálním oteplováním. Třetí oblast je oblast, dalo by se říct, energetických strojů. To jsou kotle pro velké výkony, tak jak je znáte třeba z elektráren, nebo také malých kotlíků pro domovní vytápění, další energetické stroje, tepelné turbíny, turbodmychadla, třeba tady nemám v prezentaci napsané. Výměníky tepla, jakékoliv kotlové výměníky tepla, k těm se ještě dostaneme. Poslední bodí, který tady mám, tak čemu věnujeme také část učiva nebo část času na to, abyste se něco dozvěděli, tak je teplárenství, teplárenské soustavy, které rozvádí vlastně teplo ve větších městech. Čtvrtou takovou oblastí, protože přeci jenom energetika je spojená s negativními dopady na životní prostředí, tak čtvrtou takovou oblastí výuky je oblast eliminace negativních dopadů, přeměn energie na životní prostředí, jako je, seznámíte se tady s metodami odsiřování, odstraňování oxidu dusíku, eliminaci tuhých znečišťujících látek a také se soustředíme tady už trošičku okrajově na nějaké měření nebo na úspory energie. Pátou oblastí už jsou předesílané výměníky tepla, to je velmi, nebo oblast, která je napříč téměř všemi odvětvími průmyslu, protože s výměníky tepla se setkáte v různých procesních oborech, potravinářským, farmaceutickým, chemickým, v automobilovém průmyslu, různé chlazení použijete ve výrobních strojích, v obráběcích strojích a samozřejmě i v té energetice. Ještě jsem zapomněl třeba na letadlo. No prostě kamkoliv se podíváte po strojní fakultě, tak tam najdete nějaký výměníček. Takže tady se podíváme na výměníky spíše větší, ale principy sdílení tepla platí samozřejmě pro všechny. Tak a poslední oblast, kterou tady máme, tak je jaderná energetika. My si v tomto neklademe příliš ambice naučit vás fyziku jaderného reaktoru, ale daleko větší část než primární okruh v jaderných elektrárnách zaujímá takzvaný sekundární okruh, který začíná parogenerátorem a končí až na chladicích věžích. A všechny výměníky, čerpadla, armatury, které tam jsou, tak samozřejmě potřebují navrhnout, obsluhovat, spravovat, opravovat, udržovat a s tímto vy se tady nějakým způsobem seznámíte. Jak už říkal pan ředitel úplně na začátku, ta naše výuka není postavená jen na tom, že jsme si řekli, co vás naučíme a to jsme si tady rozebrali. Je to velmi spojené s naším užším zaměřením v oblasti výzkumu a vývoje, takže tady jenom taková ukázka, čemu se věnujeme my jako zaměstnanci tady energetického nebo odboru energetického inženýrství, čemu se tady věnujeme jaké v oblasti výzkumu, tak je to proces spalování, proces plyňování, což je transformace tuhých paliv na plyn. Zase souvisí to s některými těmi oblastmi, o kterých jsem mluvil. A velká část momentálně pracovníků se zabývá výzkumem tvorby a eliminace jemných částic. Všimněte si jako 1 nano až 10 mikrometrů, takže jsou to částice, které běžně se nedají zachytit a způsobují nám, nebo mohou způsobovat velmi velké třeba zdravotní problémy. Máme i samozřejmě laboratorní vybavení, zaměřené právě především na spalování nebo splyňování. Doplněné je to potom palivovou laboratoří, kde zkoumáme nějaké vlastnosti paliv, termovizním měřením anebo právě zařízením pro měření velikosti a koncentrací tady těch jemných částic. Poslední oblast, které se věnujeme, která se ve výuce také objevuje, dá se říct napříč
všemi těmi oblastmi, tak je počítačové modelování a nějaké výpočtové práce, které řeší buď to bilanční výpočty nebo bilance různých technologií, anebo se věnují z hlediska proudění, tlakových ztrát nebo přestupu tepla, tak se věnují jednotlivým dílčím vlastně komponentům tady energetických celků, ať už zase jsou to energetické celky velké, jako například ta elektrárna nebo kotle velké, tak i energetické celky malé, jako je například to domovní vytápění. A úplně poslední snímek má být pro vás takový opět motivační. Pan ředitel už mluvil o tom, že jsme napojeni na firmy, ve kterých si můžete vyzkoušet realizovat svoji diplomovou práci, tak tady jenom taková ukázka firm, kam naši studenti odchází nebo se kterými spolupracujeme právě na těch diplomových pracích. A tím bych se asi s vámi rozloučil. Samozřejmě, pokud vás napadly dotazy, tak do chatu, nebo si je nechte potom na závěr té naší prezentace. Tak. A já bych asi hnedka předal slovo dál, ať máme co nejvíc času pak na ty dotazy, tak dál na fluidní inženýrství. Takže bych poprosil kolegu, termomechaniku a poprosím pana děkana, který je zároveň vedoucí odboru termomechaniky a techniky prostředí. Tak. Vidíte moji prezentaci? Tak výborně. Ano. Takže dobré odpoledne taky všem. Jak už bylo řečeno, mé jméno je Jaroslav Katolický, jsem vedoucím k odboru termomechaniky a techniky prostředí a řekl bych vám něco o specializaci technika prostředí. Vůbec, co to je technika prostředí? Vlastně v technice prostředí se věnujeme systémům, které zajišťují to, aby člověk nebo aby vlastně v prostoru nebo kde se vykonává nějaká činnost, měl člověk ten správný komfort, aby se tam cítil dobře při té činnosti, které ten prostor je určen a to, jak tam ten člověk co dělá. Ať už je to kabina automobilu, váš obývák, nákupní centrum, sportovní hala. Prostě všude je potřeba zajistit nějakým způsobem to prostředí, to znamená, vlastně se věnujeme systémům, které to prostředí zajišťují. Jednak jsou to systémy, které právě zajišťují ty parametry toho prostředí, to znamená v zimě je to vytápění, v létě je to zase chlazení těch prostor, je potřeba tam zajistit správnou výměnu vzduchu, to znamená větrání těch systémů, ale i další zdroje. Dále pak vlastně je to ochrana toho člověka v tom prostředí, to znamená věnujeme se filtraci, filtračním materiálům, hodnocení toho komfortu, ochraně, ale například třeba systémům, které slouží právě k úpravě toho prostředí, jako je třeba odmlžení automobilu. Takže to jsou vlastně to, co je to vlastně technika prostředí a čemu se zařízení pro techniku prostředí věnují. Co se týká toho studia, tak stejně jako ostatní kolegové nebo kolegové z energetického inženýrství, tak je tam hodně věnováno přenosu tepla a typům toho přenosu tepla, výměníkům, v tomhle případě jsou to spíš ty malé výměníčky v autech, v různých systémem pro vytápění, systémům, jak vytápět, to znamená podle toho, určitě všichni z termomechaniky znáte, druhy přenosu tepla, to znamená záření, konvekce, kondukce. A vlastně tyto přenosy tepla i charakterizují třeba způsoby předávání tepla do vytápěného prostoru, ať už je to třeba automobil nebo obytný prostor. Takže jsou to zase ty systémy, které jsou vlastně na těch principech založeny. Věnujeme se i třeba akumulaci tepla v těchto prostorech. Tady třeba vidíte na obrázku místnost, která je obložena parafínovými panely, to znamená vlastně
snažíme se simulovat vlastně akumulaci tepla ve stavbách, které mají nízkou akumulaci. Dále pak jsou to systémy, které slouží k úpravě vzduchu a dodání toho vzduchu patřičných parametrů do těch větraných prostor a vlastně i vzduchu parametrů, který třeba ty prostory chladí. Tady na obrázku vidíte třeba objekt někde z jiných států, kde můžete vědět, že fasáda je oblepená split jednotkami, tak vlastně my se věnujeme návrhu těch systémů právě, aby to nevypadalo takto, znamená rozvodu toho větracího vzduchu, klimatizace a zařízením pro tyto systémy, což třeba jsou i ventilátory. No a potom jsou to stejně, jak říkal kolega Baláš, i simulace, takže věnujeme se na technice prostředí simulací od 1D simulací až po komplexní CFD simulace. Tady na obrázcích máte 1D simulaci v tažení, pak tam máte kabinu letadla Airbus a distribuci, vlastně, kde se dělaly simulace distribuce vzduchu právě v kabině Airbusu a akumulace tepla v solárním komínu. Tak tady pár ukázek z našich laboratoří výukových, tak jednak jsou to laboratoře pro oblast vytápění, kde se dá simulovat různé systémy vytápění, regulace vytápění. Děláme to tak, že vy si ve cvičení něco napočítáte a pak si to můžete na těch panelech odsimulovat, jestli jste ten návrh udělali správně. Pak na dalším obrázku je výukové tepelné čerpadlo, kde se dá zase vlastně podle návrhu měřit spousta parametrů. Dále pak využíváme klimatickou komoru, což je zařízení, ve které se dá simulovat to prostředí od nějakých minus 40 do plus 80 stupňů s relativní vlhkostí od 30 do 95%, včetně solárního záření. To znamená, že jsme tam schopni simulovat prostředí od nějakých arktických podmínek přes saharskou poušť až po deštný prales a vlastně testovat zařízení o velikosti až automobilu v těchto podmínkách. Včetně toho, že se tam dá testovat třeba oblečení, k čemu slouží tady tepelný manekín, s kterým se také potkáte, což je taková figurína, na které je spousta čidel a která vlastně vyhodnocuje to, jak se ten člověk cítí nebo jak by se cítil člověk v daném prostředí s daným oblečením a dané činnosti. Tady vidíte to na skupinu studentů, která se podílí na měření. Co se týká výzkumu, tak v podstatě to souvisí s těmi zařízeními techniky prostředí, to znamená výzkumu a vývoji systému větrání a chlazení pro dopravní prostředky, simulace toho prostředí v těch dopravních prostředcích, ale i třeba také distribuci aerosolů, ať už jsou to formě léčiv nebo ochranných pomůcek. V současné době, vzhledem k covidové době, je to velice aktuální téma. Třeba v té první vlně jsme pro fakultní nemocnici v našich laboratořích měřili ochranné pomůcky, které vlastně sem byly dodávány na rychlost z Číny bez jakýchkoliv certifikátů, tak jsme tady prováděli pro fakultní nemocnici testy těchto ochranných pomůcek. Tak samozřejmě součástí výuky jsou také odborné exkurze. Řada odborníků z praxe vyučuje v naší specializaci. A tady máme už pár firm, ve kterých vlastně se uplatňují naši absolventi. Je to zase široká škála firm z různých oblastí. Tak. To je za techniku prostředí vše. Děkuji. Takže já děkuji za představení specializace technika prostředí a pokročíme k třetí specializaci. Pan vedoucí odboru fluidního inženýrství, pan docent Rudolf, nám představí specializaci fluidní inženýrství. Předávám tak slovo. Dobré odpoledne a doufám, že je vidět teda moje prezentace, nebo ještě asi není. Asi ještě zvětší. Už je vidět.
Jo, tak já jenom si zvětším. Takže dobré odpoledne, já se jmenuji Pavel Rudolf, jsem vedoucí odboru fluidního inženýrství. Já myslím, že někteří z vás mě znají z přednášek z hydromechaniky, stejně jako kolegu docenta Štiglera, máme vás teďka na starosti tento semestr. Stejně tak znáte i naše skvělé doktorandy, kteří se o vás starají v rámci cvičení, takže myslím, že si dokážete aspoň trošku představit, jaká atmosféra a jak vlastně probíhá potom výuka na našem odboru. Takže teďka konkrétně vím, že pro některé studenty je trošičku takové matoucí, co to vlastně je to fluidní inženýrství, takže my si pod tím představujeme, že to je vlastně technická disciplína, která se dotýká všech strojů, procesů, technologií, které pracují s tekutinami. Co to může být konkrétně? Jsou to všechny lopatkové stroje typu turbín, čerpadel, všechny možné potrubní systémy, které rozvádí kapaliny nebo obecně tekutiny. Patří sem všechno, co se týká i třeba biofluidní mechaniky, to znamená třeba u nás výzkum umělého srdce nebo umělé ledviny. Patří sem věci, které se dotýkají vodního rázu, pulzací. Jsou tady kolegové, kteří řeší třeba dynamiku a vibrace energetických strojů, čili vidíte, že ten záběr toho je poměrně široký. Zapomněl jsem třeba zmínit i věci, které se týkají úpravy vody a čištění vody, čili skutečně my to pojímáme velice široce, vše, co se vlastně dotýká tekutin. Proč to studovat? Jak vidíte, ten záběr je poměrně hodně široký a v podstatě s fluidním inženýrstvím nebo s jeho aplikacemi se setkáte naprosto všude, ať už jsou to ty aplikace klasické, to znamená lopatkové stroje, nebo to je třeba obtékání automobilů, kde máme velikánskou skupinu studentů třeba ve Škodě Auto, kteří řeší vnější aerodynamiku a počítačové simulace. Jsou to věci jako provozní třeba inženýr, který je v rámci elektráren nebo v rámci čistíren odpadních vod, projektanti, konstruktéři, čili skutečně vzděláváme poměrně jako širokou a pestrou paletu budoucích inženýrů. Co se budete učit? Samozřejmě, jak už tady pan ředitel říkal, ten čtvrtý ročník je do značné míry možná nějakých 90% společný vlastně pro všechny studenty celého toho oboru. Až v tom pátém ročníku je to potom čistě už jenom specializace na fluidní inženýrství. My se vždycky snažíme, aby jsme měli takový nějaký průřez přes předměty teoretické, předměty, které se týkají počítačového modelování, předměty, které se týkají experimentálního modelování a potom projekce a konstrukce. Naším cílem není vás naučit naprosto všechno, naším cílem je vás naučit solidní základy. Vypracovali jsme tady k těmhle dotazům podrobněji zpracované odpovědi, které naleznete tady na našich webových stránkách, takže určitě podívejte se, tam to uvidíte do větší hloubky a samozřejmě není problém kohokoliv z nás kontaktovat a rádi vám odpovíme. Z hlediska principů výuky a vzdělávání našich studentů se řídíme tady těmi principy, to znamená, snažíme se o maximální propojení výzkumu a výuky, to znamená, všechno, co děláme ve výzkumu, tak se snažíme hnedka vlastně přenášet do výuky, tak aby ta výuka měla sice nějaké takové ty solidní základy, časem prověřené, ale na druhou stranu, aby tam byly i věci moderní a všechny ty aspekty, o kterých teďka se bavíme a které jsou aktuálně zkoumány. Jak jsem říkal, ta výuka musí být nadčasová, to znamená, chceme, aby to vždycky mělo ty solidní základy, které jsou fakt prověřené časem. Není to o tom, že vás budeme učit nějaké naprosté speciálnosti, tohle jsou věci, které vás naučí ve firmě. Nám jde spíš o to, abyste odcházeli s pocitem, že jste si skutečně vybudovali dobré základy všech mechanik, projekce, konstrukce a někdy v budoucnu, až po roce, 5 letech, 10 letech změníte zaměstnání, tak budete natolik mít dobré základy, že na to můžete dále stavět a připravovat se na nové výzvy a nové úkoly a nebude pro vás vlastně žádným problémem se přeučit na nějaká nová témata. Samozřejmě ten třetí bod je taky důležitý. Ty vztahy v rámci toho kolektivu a nejen mezi učiteli, ale i mezi učiteli a studenty musí být dobré, protože my si myslíme, že pokud není dobrá atmosféra, tak se vám asi nebude ani dobře učit a vstřebávat všechny ty znalosti, které vám chceme předat. Jak už jsem říkal, snažíme se o propojení mezi výukou a výzkumem, tak já jsem tady vybral 3 nebo 4 ukázky, abyste viděli, čím se třeba teďka konkrétně zabýváme. Tohle je třeba čerpadlo pro raketový motor, které navrhujeme vlastně na zakázku ESA ve spolupráci s společnostmi Frentech a Sobriety. Je to vlastně už druhé čerpadlo, které takhle vyvíjíme, protože jsme se vlastně usvědčili. Vidíte, že to čerpadlo má poměrně teda celkem extrémní parametry, 100 000 otáček za minutu, průměr kola jenom 30 mm, ale výstupní tlak je 57 barů, jo, čili jsou to extrémní parametry. My máme vlastně na starosti celý ten návrh výpočtové simulace a potom experimentální ověření.
Druhá věc je hybridní čerpadlo, to je vlastně patent, který tady u nás vznikl pod vedením pana profesora Pochylého, byl oceněný zlatou medailí na veletrhu, je to vlastně nový typ čerpadla ve spojení s takovým revolučním elektrickým motorem, který vlastně slouží pro čerpání kapalin buď na dlouhé vzdálenosti, velké vzdálenosti, anebo z nějakých hlubokých vrtů. Je to vlastně něco, čím se snažíme reagovat právě teďka na ty aktuální problémy, třeba sucha, to znamená to, co nás všechny pálí. Třetí věc, zase se to týká vody a její vlastně úpravy a čištění. Je to zase nové zařízení, o kterém jste teďka možná slyšeli, protože mělo poměrně teďka takovou jako odezvu mediální. Je to vlastně kaviplazma. Tady bych jenom zdůraznil, vidíte, že spousta těch věcí u nás vzniká vlastně multioborově. To znamená, spolupracujeme i s kolegy z jiných oborů, jako jsou fyzici, biologové, materiáloví inženýři, elektrotechničtí inženýři. Takže tady vidíte, jsme třeba spojovali dohromady kavitaci jako princip hydraulický a plazmový výboj jako princip fyzikální. No a tady další věc, obnovitelná energetika. To v podstatě dneska jakoby je sexy téma, nicméně vzhledem k historii našeho odboru, my se tímhle už zabýváme v podstatě něco přes 100 let, protože vodní energetika je obnovitelnou energetikou. Ale samozřejmě my jsme neustrnuli, takže tady vidíte, tohle je návrh nového typu turbíny, který u nás vznikl. Zase je patentovaný a co je pro tady náš odbor charakteristické, vždycky to jde od nějaké myšlenky přes základně aplikovaný výzkum a končí to až buď reálným výrobkem, anebo v tomhle případě dokonce celou elektrárnou, která byla vlastně postavena za peníze firmy ČES. Pro vás jako pro studenty, myslím, co je hlavně důležité, na všech těchto věcech se podíleli také studenti magisterského, respektive doktorského studia, to znamená, můžete se do tohohle všeho zapojit i v rámci vlastně vašich studijních aktivit. Tady jenom takový rychlý přehled, některé ty věci už jsem tady říkal, co bych jenom možná zdůraznil, hodně se u nás zabýváme výpočtovým modelováním proudění, máme vlastně dva semestry CFD ve čtvrťáku, v páťáku potom ještě jeden semestr výpočtového modelování strukturálního. Máme největší a jedinou vlastně laboratoř akademickou hydraulickou na území bývalého Československa, kde můžeme zkoušet lopatkové stroje vodní až do výkonu 300 kW. To je poměrně jakoby unikátní věc. No a jak už jsem říkal, snažíme se, abyste získali takové jako solidní průřez znalostí po celé mechanice tekutin, ale i té solidní mechanice, něco z konstruování a projekce. Tam, kde to jde, se snažíme o výuku projektovou, což je třeba v rámci právě výpočtového modelování. Snažíme se propojovat tu výuku mezi jednotlivými předměty dohromady, to znamená, že si přenášíte třeba z některého předmětu část toho projektu do jiného předmětu, třeba navrhujete si oběžné kolo v rámci tekutinových strojů a přenášíte si ho do CFD. Samozřejmě, jak říkal pan ředitel a kolegové přede mnou, i u nás přednáší odborníci z praxe. No a pokud to zase situace dovolí, tak určitě budeme pokračovat v exkurzích, které každoročně u nás byly. Vždycky je to v rámci září, na 3 až 4 dny se vyjíždí a strávíme je společně. To znamená, jak někteří učitelé, tak vlastně studenti různým ježděním po vodních elektrárnách, čistinách odpadních vod, výrobních podnicích a tak dále. Čili to, co neuvidíte ve škole, tak uvidíte v praxi potom na těchto exkurzích. Tady jenom potom vidíte, tohle jsou záběry právě z té praktické části výuky, kdy chodíme třeba na zkušebny, hydraulické zkušebny spřátelených podniků, dívat se do výroby nebo přijíždějí ti odborníci k nám. Tady potom vidíte, tohle je průřez z některých diplomek, které se u nás dělaly, takže jsou to diplomky zaměřené klasicky, jako jsou to třeba návrhy hydraulických strojů, tady máte biofluidní mechanika, to je návrh umělého srdce. Tady je klasická vlastně vysokotlaká hydraulika pneumatika, čili tohle byl třeba návrh hydraulického ovládání válce. Tady potom vidíte tohle z té oblasti zase vnější aerodynamiky automobilů, čili přítlačná křídla počítání nebo počítání proudění kolem pneumatik Škodovky. Tady máte přehled potom, kde se můžete uchytit, čili vidíte, je to celý spektrum firem, ať už jsou to firmy, řekněme, klasičtějšího charakteru, firmy, které jsou zaměřené na výpočtové modelování, firmy zaměřené na automotiv, zase klasické lopatkové stroje, čili vidíte, že ta paleta uplatnění inženýra, který vystuduje fluidní inženýrství, je skutečně velice široká. Tohle je potom ten kolektiv učitelů, který se o vás bude starat, vidíte, že to je mix jak mladších, tak starších lidí. Myslím si, že je to právě vyvážené jak z pohledu nějakého takového toho driveu a zkušeností. Takhle potom trávíme spoluvolný čas a tímhle bych vás na závěr chtěl vlastně nějakým způsobem pozvat. Budeme ještě organizovat setkání speciálně právě jenom pro ty z vás, kteří by chtěli
už teďka ví, že by chtěli studovat na fludním inženýrství. Vše se včas dozvíte. Sledujte právě tady náš Facebook vlastně Hydromechanika VUT, který souvisí jednak s výukou hydromechaniky, ale jednak tam dáváme vlastně i aktuality, co se týkají našeho odboru. V současné době je to hned po fakultní Facebooku vlastně druhý největší Facebook na Fakultě strojního inženýrství. Tak za mě asi všecko. Děkuju a předávám slovo panu řediteli. Tak já děkuji za představení všech specializací. Nyní máte teda trošku větší, lepší přehled o tom, co to energetické a termofluidní inženýrství je. Z organizačního pohledu ještě bych řekl jednu důležitou věc, protože je tam spousta těch zajímavých věcí a každého zajímá něco, možná by se každý chtěl pojat na chvilku někam, tak mi to nebo není úplně rozhodnut na začátku, tak my v rámci společného prvního ročníku magisterského studia máme dohodu, že je možné volně migrovat. Takže když se zapíšete na nějakou specializaci a pak si to rozmyslíte, tak během toho prvního ročníku není problém přecházet, protože ty předměty jsou stejné. Všichni se všude podívají. Samozřejmě k těm problémům, které tady teďka zazněly, nebo k těm jednotlivým úkolům, které aj vyučujeme, je řada napsaného na našem webu. Takže předpokládám, že každý se na chvíli podíval na web, něco tam našel nebo nenašel. Ale pokud máte nějaký dotaz, který by vás napadl teďka, kterým bychom to mohli obohatit a i znalosti ostatních, že to zodpovíme, tak klidně vzneste. Vidím, že v chatu se nám zatím žádnej nepotkal, i když účast máme pěknou, tak my jsme na druhou stranu rádi, že řada věcí asi zazněla a je vysvětlena, možná k perspektivě celého toho studia a potom perspektivě hlavně uplatnění. Samozřejmě průmyslovým sektorem číslo jedna v České republice je automobilový průmysl, ale hnedka na druhém místě už je energie, takže už je produkce a spotřeba energie. No a tady ta témata, která jste zaslechli, všechna se opírají o tři důležité věci. První věc je vůbec energie jako taková, takže ona souvisí s životní úrovní a dostatek levné energie souvisí taky s konkurenceschopností vůbec České republiky a všech výrobků na trhu. Druhá věc je kvalita životního prostředí kolem nás, takže to tam zaznělo také několikrát. To je určitě trend, který bude jenom silnější a silnější. Minimálně v posledních letech nabral takového významu, že to hovoří o tom, že ta společnost je jistým způsobem bohatá a může hledět tady na ty aspekty. No, to souvisí s těmi dnešními situacemi neveselými. No a třetí veliké téma je voda. To, když si vezmete z kolika pohledů, buď to je vody málo nebo moc, takže to máme pravidelně nějaké řešení, sucha, povodně, kvalita, dostatek pitné vody a tak dále, je další témata. Takže všechno se nám to prolíná, i když ten ústav zní energetický ústav, tak tohle všechno je schováno. A ta témata vytváří si, myslím, velmi zajímavý základ pro budoucí uplatnění v řadě sektorů. Tak, kdo by chtěl nahlédnout do našich laboratoří, tak v tomto je asi samozřejmě nejlepší na našich webových stránkách v současné době kliknout na video, které jsme vytvořili a je to jakousi procházkou laboratoří, není tam odborný komentář, ale je to ukázka vůbec, co v laboratořích máme, abyste tam mohli nakouknout, tak jako kdybyste to procházeli volně a průvodce byl kus před váma a vy už ho neslyšeli, tak takovým způsobem se tam můžete podívat, že i těch praktických věcí je možné vzhlédnout dosti a pokud se tedy do laboratoří dostanete, že to situace dovolí, tak si šáhnete na spoustu opravdového železa a uvidíte ty věci v realitě. Tak, kdyby měl někdo nějaký dotaz, který chce položit slovně, tak zvedněte ruku. Případně se ozvěte napřímo. Tak ono jste s energetickým ústavem všichni přišli do styku, protože jste prošli termomechaniku, prošli jste hydromechaniku nebo v současné době procházíte jeden z těchto dvou předmětů, takže víte a i blíže, že je to v některých okamžicích zase nejenom takové populární trendové, ale je tam vyžadována i značná rutina, bych řekl, a i hlubší znalost, což někdy přináší, jsou tam nové pojmy, občas nějaké složitější rovnice a vypadá ten obor populárně z tohoto pohledu, ale já musím říci,
ona jistá náročnost, kterou vy prokážete tím, že těmi předměty projdete, stojí vás to nějakou silu, tak vám zase dává konkurenční výhodu, že není do toho oboru úplně jednoduché vklouznout, není úplně jednoduché v něm dělat dobrá rozhodnutí. A i pro dobrá rozhodnutí je nejlepším podhoubím mít široké znalosti z několika stran, z několika pohledů, slyšet to od spousty lidí, aby si člověk udělal svůj vlastní úsudek a mohl nějakým způsobem reagovat. Tak, v chatu opravdu žádný dotaz nevidím, tedy pokud někdo nějaký máte a nedaří se vám například zapsat, tak si odblokujte mikrofon a vzneste jej. Neboť za mě by to v tomto bylo všechno. Spojit samozřejmě na všechny tři specializace se můžete napřímo, takže když kouknete na web, jsou tam kontaktní osoby, tady nakonec vidíte zástupce všech tří specializací na monitoru, takže neváhejte, pokud máte nějaký dotaz, pište, spojujte se, informačních kanálů máme přehršel, takže tolik, že nestíháme psát a odpovídat, že jo, ale pište, doptejte se, ať víte, co vás může zajímat. Tak, zeptám se kolegů, jestli chcou ještě něco zmínit, nebo kdyby chtěli zmínit, tak spíš, aby do toho vstoupili. Vypadá to, že téma jsme vyčerpali, takže všechny zvu, koukněte hlavně na ty videa, proskákejte náš web a případně se ozvěte. Děkuji za účast a končím toto představení Energetického ústavu, magisterského studijního programu Energetické a termofluidní inženýrství. Naschledanou. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, dovidenia. Naschledanou. Děkujeme, dovidenia. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Tak, já děkuji všem prezentujícím. A ukončuji nahrávání.